Já bych ti, kdyby si jel na kole, tak bych ti dal tyč do toho pletení, hodil bys držku a pak bych ti tam ještě zmlátil na zemi. Tak to vidíte. Dobrý den, vážení a milí diváci. Vítáme vás u Pepe Logic a já myslím, že teď to bude 40. díl dokonce. Čau, No, Adame. čau Honzo. Takže karavana jede dál pořád, Ano. i v těchto horkých dnech. Ano, jsme zmateni fatamorgánou, ale stále držíme směr. Viděl jsem dneska fatamorgánu, Jo. vždycky jak se vlní ten horký vzduch v těch pražských ulicích. A nebyl jsi na pivu, Honzo, odpoledne? Ne, já mám teď první Jo, tady. dobře, dobře, jo. No a takže vítejte, děkujeme, že se nám stále věnujete ve svém volném čase a my přicházíme v míru a s kvalitními tématy a začneme tím, že řekneme, že Adam je špatný, přestal jsem ho totálně respektovat a vůbec nevím, co tady vlastně dělám, protože si koupil Apple Watch a kdo nás posloucháte pravidelně, tak jistě víte, že tady furt hejtí jednak Apple, ale jinak furt sledovačky a sbírání dat a všechny tyhle věci. Dneska tady bude mít obří téma o Pegasusu a NSO Group a nechá se takhle vorámečkovat jak kráva, která má IoT senzory a zaznamenává se každý její pohyb. Ano, tady na to můžete vidět, že Honza ten rád, jak si jeho žluč musí neustále rozstřikovat po místnosti a po ostatních lidech, aby se cítil lépe. Ano. Ale má pravdu, tohle no, prostě jsem to používám, no. Ale počkej, ty jsi to dřív taky na to nadával. Kde nastal ten zlom? Že jsi řekl, to je cool, já si to koupím. Ale já nevím, jestli jsem na to nadával. Nadával, vždycky jsi na to nadával Na tady. ty hodinky nevím, jestli jsem Jo. nadával. No, Několik let vždycky. že to je gimmick. Že to je, no, a tak co se změnilo teda? No, já jsem to zaznamenal jenom díky tomu, já jsem se na to nekoukal hrozně dlouho, mě to nezajímalo, a jenom díky tomu, že tam máš to připojení. eSIM od T-Mobile, Jo, no. tak jsem se na to koukal a to no, tak jsem si říkal, že to A už to vyzkouším. zkoušel místo telefonu mít venku? Ty vlastně nechodíš ven. Ještě, ne, ještě jsem to. Ty už tu eSIM tam máš? Já jsem to ještě neaktivoval, ale Jo. příští týden to chci vyzkoušet. A tak říkal jsem si, člověk stárne, tak by mě zajímaly i ty nějaký jako metriky lidský. Možná lepší nevědět. No, takhle, já jsem si vždycky říkal, že bych taky radši nevěděl, protože já jsem byl u doktora před 10 lety naposledy. Ale říkal jsem si, že tohle by mě docela zajímalo, jestli nejsem pan Tichá šelest, anebo něco No já takového. bych tomu dodal, že krásně naletěl marketingu Apple, který dlouho s hodinkama nevěděl, k čemu vlastně jsou, jak je jako, jak se říká, marketovat. A teďka to drsně hraje na zdraví a sport, protože tam vlastně k tomu možná jedinýmu dokážu k něčemu být. Ale nemyslím si, že by ta kvalita z dat, jak to oni měří a tak, mohla obstát vůči třeba Garminu a lepším jako hodinkám. Ale jsem teda zvědavý, jak se ti to po pár měsících bude pozdávat, no. No, já na to teda nejsem, já to nemůžu porovnat, takže k tomuhle ti nemůžu jako říct žádný argument nebo tak, protože tomu jako nevím, jak ty konkurenti to mají, nebo nemají lepší ty senzory. Ale jako je to samozřejmě dobrý trik na to cvičení a tak, to je docela, ale tak to mají všechny. Ale chtěl jsem říct, že až jsem se díval, že to marketování na to zdraví a tak, přišlo až vlastně docela No, oni s později. tím fakt nevěděli, co s tím, no. A mně to bylo divný, protože třeba já už jsem chtěl před těho 7 lety, a ono by to asi jako neprošlo technicky, jo. Ale lidi třeba, co mají cukrovku, a to nevím, proč mě napadlo, protože já vlastně nemám cukrovku, ani neznám nikoho, kdo má cukrovku, ale že bys měl právě hodinky, které ti monitorují i třeba cukr v krvi a dokázaly by ti dávat automaticky jako dávky, že by si to v těch hodinkách měnil, že by to bylo spojené jako s IoT zařízením nějakým, který něco umí.
a myslím si, že oni jako rádi půjdou právě tímhle směrem a to si myslím, jako, že je dobrý, že se může hodit. Jo, samozřejmě ne, aby to stalo tolik, protože to musí být jako, že mas nějak vyráběný pro třeba starší lidi a tak. A taky, když se budou pouštět čím dál víc do nějakých zdravotnických vifikundací, tak tam už samozřejmě podléhají, čím dál víc budou podléhat jako nějaký schvalovací jako regulaci, že jako tenhle zdravotnický sektor není tak, že tam přijdeš jen tak, začneš prodávat lék nebo nějaký mašinku na cokoliv. Tam to má samozřejmě docela tvrdý pravidla, tak to musí taky splňovat nějaký standardy, než se do toho pustíš. No. Jo, jako já myslím, že oni mají snad všude i disclaimery, ne? Že když si něco aktivuješ, takže to není jako official to. Ale tak jako myslím si, že to je cesta... takhle, kdybych úplně upustil od toho, ať už by to vyráběl kdokoliv, a kdybychom upustili od toho, že jako, jak jsme se bavili třeba o té VPNC, co představil jako, a o nějakém sledování, tak myslím, že i kdyby to jako zachránilo pár lidí tím, že ti to nějak upozní, jak je to dobrý. Jo? Jako, abych to jako nerozporoval, takhle, to si myslím, že je jako důležitý. Ale samozřejmě ty ostatní věci všechny, že to jsou slizký, čumuchaťský zrůdy, tak platí. To jako... Který mimochodem takzvaný Big Tech teď měl za kvartální výsledky a teda všichni rostli snad o 100% na zisku a podobný růsty v revenue, ten covidík jim teda dost prospívá. Mm. A to je, kde se to zastaví, jako no, tyhle ty? To je vlastně zajímavý, že my tady vždycky píčujeme na všechny ty firmy, pak se koukneš do nějakého portfolia, tam máme jich akce, vole, no, ale takhle, já zase věřím v to, nebo já myslím, že tím nic nezměníme, ale jako mít možnost říct na cokoliv kritiku, a zase ale jako nesnižovat ten jejich technologický přínos, tak jako má to prostě dvě strany, no. Ano, to určitě. No, takže tak, no. Tak to se ani moc nesejmul, a to bylo co v pohodě. Tu budeš... Já jsem jako v pohodě borec. Tu budeš vypnem kameru, co? Jsi přines rákusku, vole. Zliskáš, vole. Je to tak. Jdeme dál. Adama zaujal ban na prodeje hodně, jako řekněme, výkonných počítačů, nebo počítačů, který hodně žerou v Americe. Tak povídej, proč ti to zaujalo? Já jsem jenom chtěl nalinkovat potom od, to myslím, že známe oba toho týpka, ten JZ2Sense. JZ2Sense, takový youtuber hardware. Takový, co vypadá, když mu... Že je hubenej a pak velký obří kuželka. Když mu zabírá hlavu, tak by si řekl, ten je docela vysoký, takový statný chlap, pak ho vždycky zaberou, ne fakt tohle. No, tak on to má dobrý video, protože tam vysvětlil trošku, tak teďka bylo hrozně jako clickbaitu a hypeku, jak se snaží stát prostě sejmou. Mm. Ono teda, ty jejich omezení kvůli spotřebě se vztahují hodně na jako already built takový ty sestavy. No. Když si děláš custom, tak ne. A ještě k tomu se to vztahuje hodně k takovému tomu idlu a prostě když na tom nic neděláš. A jaký tam jsou teda limity nebo ty horní hranice? Nebo... Ale je to všechno v těch odkazech, protože ty počty jsou docela komplikovaný. Oni počítají třeba jakou kapacitu ten počítač má, kolik má slotů na tohle a tamto a jaký má zdroj a tak dále. Takže jako je to docela takový... chce si to prostě pročíst, ale docela pěkně tam teda jako vysvětluje, jaký jsou nejsou limity. Třeba jsou i právě jako počítače, který by třeba neprošel, takový ty pre-built od Alienware nebo tady těch zrůdností nechutných. Ty máš Alienware monitor tady. No ale já myslím, ty pre-built PCčka jsou strašně sračky, že jo. Alienware je Dell, mimochodem, to vlastní Dell. No jako co? Ano, ty pre-built sestavy, jako když tomu jako trošku rozumíš a trošku jako jsi schopný si to postavit sám, tak nedávají moc smysl. No. Většinou jsou taky nevyvážený. No a tak. Tady byla jako spíš debata ještě o tom, že vlastně většina těch pre-built není schválena třeba v Kalifornii, když si to neobjednáš, což je docela to. Ale protože tam to vychází z té rovnice, kterou oni jako udělali, ale nějaký ty věci, nějaký ty počítače si nechali jako certifikovat, že to vlastně, byť to má nějakou takovouhle kapacitu, tak jako v nějakým průměru to žere tolik, takže to povolili.
Ale je to vlastně vůbec zajímavé, že se dostáváme do této situace, že i kdybys na to měl jako sám prachy, tak prostě stát začne škrtit o to, no ale že... o co jim jde teda, jako, co je argumentací? No, to už je jako dlouholetá iniciativa v podstatě snižovat, řekl bych, plýtvání elektrické energie nebo zátěže sítě. Asi tak, no. A teďka se to dostává do nějakých dalších bodů, když se začíná jako chodit v platnost další a další restrikce k tomuhle vázaný. A jaký to dává smysl, když na druhou stranu se protěžují elektroauta, jako, který... Ale jako na logiku demokratů, vole, bych se ptal v Kalifornii, jo, jo. Ale nevím, mně to taky připadá zvláštní, tady ta trošku, jako samozřejmě ty písíčky žeru hodně, já vlastně si nepamatuju. Já se děsím toho, až jak mám ten novej Ryzen, který žere teda, jak ten tvůj vlastně, až se třeba dojde roční faktura s nedoplatkem, no, no elektřinu. A tak to už jsme se o tom bavili v soukromí, ne? Že já jsem teďka doplácel 4,5 tisíce. Já jsem teď taky něco doplácel, ale nevím, za co to bylo. To no, za elektřinu, nevím. A tak ty máš víc těch věcí doma. Mně se změnil spíš ten počítač, no, jako bych řekl, objektivně. Takže mě to udělalo 4,5 litru za necelý rok na faktuře, no, bych řekl. A tak ten komp máš tak od podzima, od zimy, ne? No, listopad. Říjen listopad, no. Takže 7 měsíců. A tak oni samozřejmě zvedli ty zálohy, že poměru, aby to vycházelo. Takže, ale jako samozřejmě se to propsalo teda, to jo. A určitě to jako něco žere, ale jak říkáš, no, s těma autama a se vším... Je to, tak to je takový vlastně složitý, komplexní téma, to vypočítat nějak pořádně. Hmm. Ale spíš mi to připadá takový vlastně, že bych spíš mi to připadá tak, že bych nečekal, že se něčeho takového dožijeme v tom obzoru. Ale mě jako v Americe, která je vlastně, já ji mám, jak tam cestuju přes 10 let už asi docela pravidelně, no tak teď samozřejmě ne, ale tak, takže Amerika vždycky byla postavená na tom, jako všechno ve velkým, jako obří káry, který žerou tunu nafty, že jo. Klimatizace hochů všude. Na záchodě, vole. Ano, v autě, všude, no úplně, no ano. A tedy obří porce jídla, obří porce limona, takový ten gulp, tyjo, ty vždycky, ty kucy, má snad 10 litrů. A to si bereš hochů kolečko? No. A hlavně ty auta, že jo, tam máš všichni gigantický, takový ty traky a všecko možný. No. A všude, no, tak jako zvláštní, no. Ale fakt, že Kalifornie se nerovná Amerika, jako to bacha, jo. To... Ne, tak abych řekl, ono se to týká snad 6 států, jestli myslím, že to ještě nebyl Oregon, Texas možná. Texas taky, jo. No, protože ono v posledních taky letech a měsících byly různý, že jo, úplný blackouty elektrický. V Texasu měli i s tím kvůli tomu na jejich poměry extrémním počasí, jak tam pak vypadly i ty fabriky na čipy. No. No. Takže ono samozřejmě se k tomu musí nějak jako přistoupit, ale spíš mi to připadá teda jako nesystémové řešení, že než jebat lidi, tak bychom se spíš měli starat o tu infrastrukturu. Což se lehko říká tady od stolu, jo, protože nejsem návrhář jako lekáre. Obecně, já jsem dřív právě Ameriku obecně bral lidsky jako za tu velmi vyspělou jako zemi, ale jak jsem tam začal lítat, tak jsem v průběhu těch let viděl relativní úpadek, ne třeba v tom, jak jsou schopní furt podnikat a dělat Google a spol, ale v infrastruktuře obrovský deficity. Jedeš třeba, vyjedeš ze San Franciska na jakýkoliv jako stranu, brutální díry všude v těch dálnicích, jako vodržku, jo. Podobně jako vlaky je to takový jako velmi špatný, bych řekl, v porovnání s Evropou a z Asií a s Čínou, to už vůbec nebudu jako řešit. A internet velmi špatný připojení, ať už mobilní, tak optika a tak. Mm. A přijde mi, že Amerika je v tomhle fakt totálně podinvestovaná a že by tam měl vzniknout nějaký brutální plán, co s tím, protože je to fakt jako docela vidět. No. Je to nechutné. Ano. Jo. Kdybych mohl plný měštěký... Nebo je to v kontrastu s tím, jak je ta ekonomika jich pořád extrémně výkonná, že jo? A jak dokáže pořád jako bejt, produkovat úspěšné firmy, ale ta infrastruktura mi nepřijde dobrá. No, je to,
Bo záleží, samozřejmě se najdou i kvalitní věci. Jo? Jako, máš i nový Amtraky, vlaky, které jsou fajn. Jo? Ale... Jo. No, takhle, to je debata na hodiny, na kterou já nejsem ani připraven intelektuálně, ani fakticky, takže to. Takže tak, no. Ale ten odkaz se kouknete, můžete si o tom něco pak přečíst, i o těch rovnicích, jak to počítají. Ano, a nekupujte si výkonné počítače, ať jo, nespůsobíte blackout a vyhnutí lidstva. Dostanete tohle vždycky... Dostanete 5 tranzistorů v Alze a co si nespájí, to se nespočítáte. Jasně, jasně. To i končí tady ten kapitalistický. Koupíte si časopis Amatérské rádio a uděláte si vlastní 8-bit nějaký nebo něco. A když budeš chtít si zapnout televizi, tak budeš muset rozebrat ten počítač a udělat si prostě rádio. Žádný RLC obvod, jinak kdo neumí tohle, tak nebude jíst. Prostě. Ano. Ano, musíte si to zasloužit. Dál Adama zaujalo, že někdo udělal něco v TypeScriptu. No, na to nejsem vůbec připraven. To byl kvalitní úvod. Já to vždycky říkám, abych měl úvod. No, ne, my jsme o tom mluvili jednou o úpravách obrázků. A teď jsem si všiml, že někdo postoval blog o seam carving algoritmu, což je takový ten algoritmus, že normální resize prostě nefungují libovolně, protože ti to změní perspektivu a tak. A tady to funguje na tom principu, ono těch přístupů je hodně, ale v podstatě jako, že každá částice má nějakou svou entropii, respektive energii a ono je jako hodně možností, jak to udělat. A tady ten týpek to udělal právě v JavaScriptu, v TypeScriptu teda. A vysvětloval tam i, jak to naprogramoval, jak to jde trošičku zrychlit, dal tam nějaký jako dynamický programování, takový basic docela. A dal to i jako open source, což bylo hrozně fajn. A bavil se tady o tom algoritmu, takže a vysvětlil to, řekl bych, o něco trochu lépe než ty oficiální papery, protože on spíš šel tu cestou jako ukaž, ale neříkej, což občas funguje líp v tady těch případech. A je to hrozně hezký. No. A kdo by neviděl, já jenom řeknu, abych vás probudil touhu to vidět, tak je to o tom, že když třeba se fotíte proti obloze a chcete to nechat výšku, ale resiznout na půlku, ale aby se vám nescuknul v obličej, tak právě ten algoritmus ořeže ty nízkoenergetické části, to znamená tu oblohu, která se slívá, kde není informace příliš, řekněme. A vás nechá jako zachovaný s tím, že se samozřejmě dají jako maskovat různé věci, kterým dáš nízkou energii a tím pádem je vymažeš při tom resizu. Úplně. A je to docela zajímavý, no. Byť to může trošku žrát, no. Bude odkaz, a ano. Když jsi tady mluvil o obloze a tak, víš... O obloze jsi chtěl říct. No. Řekl, když jsi tady mluvil o obloze? Jo, pardon. No a máš nějaký třeba vědomosti o takzvaných volumetric clouds a těch věcech? Já jsem s tím totiž začal blbnout vždycky, jak to je ve hrách, že si zapneš volumetric cloud a možná tam jsou i volumetric shadows a tohle. No, no, no. A jasně mě to zajímalo, co to je a vždycky, když jsem to totiž zapnul, tak bylo vidět, že se fakt docela propadl jako FPS. No. Jo? A že ta obloha je taková víc jakoby... vrstevnatá a víc 3D, nebo jak to nazvat? No. Máš nějaký informace, co to je, protože já jsem to ještě nestudoval pořádně. Já jako nedělám do her nebo tady těch věcí, tak teď možná řeknu blbost, jo? Ale spíš jde o to, že normálně tyhle ty věci jako řešíš texturově, nebo nějakou height mapou, nebo prostě jako vochcávkou. Ale když to řešíš volumetrici, tak to znamená, že to víceméně renderuješ jako fyzicky by to bylo v tom světě. Jo, a teď jo. Ale nech fakt mě moc neberte za slovo, protože s tímhle jako jsem se nikdy ani prakticky nesetkal, spíš jsem četl nějakou jako definici, jasný, nebo jsem to jo, neviděl, jo, ale jo. Spíš to tohle, no, že to opravdu... Už to by tak odpovídalo, no, že ten efekt a jim ty nároky výrazně jako se... Mělo by to být i víc jako prostorový, mělo by to i potom líp zvládat, kdyby se do toho přidalo třeba jako tříštění světla a tak, tak by to mělo mnohem lépe simulovat. Tak. Výborně. Děkuji za vysvětlení. O, a teď se pomalu přesouváme na střední a velký témata, že jo? Ano.
A to střední začneme tvým Dwarf Fortressem nebo mým? Já bych dal asi ještě lehký úvod tím dwarfem. Dobře, pojdej. Protože pak na to bude nazvat tím Pegasem, tak ať, jo. Ať se to prostřídá. Takže Adam, my jsme tady, myslím, párkrát mluvili o hře Dwarf Fortress a ano. Adam chce teď povyprávět zajímavosti a vtipnosti z tohoto prostředí. Ano, to je totiž moje takové to guilty pleasure. Já jsem se nikdy neodhodlal k tomu si to nainstalovat a hrát, protože naučit se to hrát to je stovky hodin a pochopit to. To jsou jak takový ty vesmírný simulace typu, víš, který myslím. No, ano. Ano. Je to prostě, je to hrozný, musíte na to mít kontinuálně strašně hodin. To je něco jak, kdybych to měl představit ještě v malém, tak je to něco, když bys hrál Red Dead Redemption 2, tak tam si taky musíš sednout aspoň na 10 hodin, prostě na ty sessiony. Hmm. Že to nemůžeš hrát po hodině, jako... To prostě je... To za hodinu někam dojedeš no. koněm. No. Ale jakože to člověk ani nenasé tu atmosféru a tak. A já, proč o tom chci mluvit, jsou tam vlastně tři důvody, bych řekl. První je, je to alfa na Steamu, nebo beta, jak se to jmenuje, s tím, že vlastně by to... Early access. No a mělo by to potom vyjít vlastně úplně s novým UI, což je strašně důležitý. Protože to UI by mělo být částečně i jakoby 3Dčkový, nebo minimálně ta projekce ve 3Dčku by měla být jakoby, by měla být jakousi hloubku, jo? Jako z perspektivy, takhle. Nevím, jestli bude úplně 3Dčková, jakože by se s tím dalo hejbat a tak, jo? Takže, a to je hrozně důležitý, protože fakt ta stará verze je jako ASCII vlastně based. Aha, jo. A dá se s tím pracovat, ale prostě není to už úplně tak názorný a tak, jo, je to prostě těžké, no. A druhý důvod je, že vyšel právě článek, nebo takový blogísek s tím autorem, což je, a to já jsem si ho tady poznamenal do pytle, jeho jméno, Tan Adams se jmenuje. Zajímavost, první verze vyšla 2006, to stále ve vývoji a už začal už 2002, takže to je držák ten týpek. To se dá, no. Má passion. Ale jako to, co on v té hře dělá, je prostě neuvěřitelný způsob. Ale k tomu se dostanem. Ten blogísek nebo ten rozhovor s ním, tak je jako, přeloženo je 700 000 řádků kódu během 20 let a jeden developer. Tady jsem si potom vytáhl takové zajímavá data, jo? Co znamená 700 000 řádků. Teďka teda, ono to asi, bych řekl, jako samozřejmě bude bráno ve smyslu jako entru nebo tak, jo? Je to nějak standardizovaný, to počítání. Ale vytáhl jsem si nějaký statistiky, jak to bylo dlouhý, aby jsme si to mohli jako představit. Tak Unix 1.0 byl 10 000 řádků. Quake 3 Engine měl 400 tisíc, to už se blížíme. Unreal Engine 3 měl 2 miliony, to už jsme to hodně přestřelili. Windows NT 3.1 4,5 milionů. Mars Curiosity Rover 5 milionů. Firefox 10 milionů. Firefox, jo, je taková bestie, jo. To už se dostáváme. A teď to vtipný, to mě překvapilo. Android 12 milionů. To bude, to bude nejspíš ta jako core verze, ta open sourceová. Teď už to bude asi víc, jo, ty statistiky buchy vznikly, ale že jako máš prohlížeš 10 a Android jako systém 12, ne? Že to je celá prdel. A já doplním, že Český hydrometeorologický ústav má super počítač nový, asi za 60 mega, který má od japonské firmy NEC, který není takový ten standardní, ale pracuje na základě vektorů. A tam pouští ty modely na předpověď počasí na tom, že jo, dlouhodobí a tak. A jejich ten kód má 2 miliony řádků. Což je taky masakr. To je masakr, no. A to mě připomíná, že o tady těch vektorových přístupech bychom mohli taky někdy popovídat víc. No, to je zajímavý, no. To je zajímavý, no. Skvělé téma. No, tak Android 12, Microsoft Office 2013,
45 milionů. To je slušný. A tam, ale ono to, ale se takhle, tyhle ty věci jsou často kvůli tomu, že tam je ten legacy kód, který není refaktorovaný, ne, tak se to tam nabaluje. Ne? Hele, já nevím, jak se to počítá, protože tam může být nějaký generovaný věci, jako, jo, to prostě těžko říct. Facebook 63 milionů, se vším všudy. Jak vždycky byly ty debaty, Facebook bych naprogramoval za víkend v PHPku. No. Ale teda takhle, já nevím, co se tam počítá, protože třeba Facebook má i plno produktů, které nejsou moc známý. Facebook třeba nabízí takový tablet, podobný... videokonferenční zařízení. No. Ano, který je vlastně takový jako... Taky má různýma filtrama a že ti to automaticky sleduje tvář. A tak jako jednoučelový bych řekl, jako, a je to Android based, takže to, kdyby se tam počítal, tak to zase roste, jo? Takže ono oni mají prostě miliardu takových těch spin-offů. No, to je. A potom Google 2 miliardy řádků, se vším všude. Tak to je pěkný. Kolik třeba tvoje SDKčko, který děláš pro jistý startup, má řádku? Řádově. Já jsem to někde měřil. Že třeba tisíce? Já bych řekl, se vším všudy, na všech platformách bych řekl tak 70k možná. Tak to je taky dobrý. Možná víc, nevím. To hádám. Jako, tak nevím. Ale mohl bych to změřit někdy. Jak to je velké. Ta bestie. No, tak to jen tak teda pro porovnání těch je 700 tisíc. Na tom dáme samozřejmě odkaz na to interview, tam právě on se na tom ještě zajímavý, že to je samozřejmě zadarmo, ta hra. To je jako docela dobré. Všechno se tam simuluje, takže ono to začíná tak, že když si vytvoříš nový svět, tak si jdeš na kafíčko a teďka se prvních 250 let vlastně random vlastně vznikají království, vesnice, vraždy mezi králema a různý nájezdy trpaslíků, vole, a hider a takový ty pičoviny. Takže to vytvoří i docela bohatou historii. Na YouTube to má i strašnou jako storytelling, takovou tu komunitu, že oni prostě hrajou hru a pak to namluví jako a vždycky začínáš se 7 trpaslíkama, myslím. Taký jako fortressce, kde To si můžeš najít na té mapě, kde si ji chceš jako vytvořit, tu jejich fortress, kde budeš žít. A tak jsem začal tady a teď jsme tady kutali a najednou jsme probourali kryptu a z té krypty si vyvalil dým, který otrávil a udělal z nich jako neživý a všechny mi povraždili až na jedno trpaslíka, který utekl do lesů a tam potkal hydru, která mu kousla hlavu, vole. Ale to je všechno v té hře, jako, jo? To není, že by si to vymýšlel, on prostě převypráví se... To se potom dostaneme k těm zajímavostem, ale že fakt je to promakaný, že těch 20 let jako nedělal to, že by vymýšlel kraviny, ale tam prostě je to strašně, strašně promáklý. Jo? Byť to... Takže tam probíhají jako simulace, náhodné simulace, které ale mají jasný jako pravidla, jo? A všecko to jako počítá v reálném čase. Jo, jako těch prvních 250 let vývoje toho světa, ano. A to jo, a to, nebo to není v reálném čase. A to všechno teda počítá si procesor, teda ne? Tyhle ty výpočty, ne? No to jsem se nezjistil, teda, jako jestli to nějak paralyzuje. Že mě to trošku připomíná Kingdom Come, v tom smyslu, že tam se taky odehrává v reálném čase. Ten celý svět se počítá, co ten pandulák dělá, v jaký době, že jo, i když tam zrovna nejseš. A je to vidět, jak to vytěžuje brutální procesor, víš, tohle. Ale jako tady ten detail jsem nenašel, ale... Takhle, vzhledem tomu, jak je to starý ta hra, tak nevím, kolik on to refaktoroval třeba na nějaké jako paralyzování na grafice. Ale jako kdybych se nad tím zamyslel jako z programátorského hlediska, tak určitě jde jakýkoliv stav převíst na nějak... Nebo takhle, to je ona teď už otázka, co se dá, nedá paralyzovat, to je ještě jiná věc. Ale pokud by se to dalo, tak to převíst na nějaký jako stavový vektor, který se nasype třeba na grafiku a tam se počítá, tak asi vyšlo, ale na to jsem nenazval. To je dobrý dotaz. No. Vlastně je to teda, myslím, že říkal ještě, že používá jako klasický OpenGL a kvůli jako multiportům, tak používá SDL-ko, což je takovej, to je nad OpenGL, spíš ti to dá možnost, jako jak se ovládají i periferie jo, a tak. A tam,
co na tom třeba bylo zajímavý za ten bug, což jako lidi, co znají Dwarf Fortress, tak tohle určitě znají, ale já myslím, že tohle je takový jako velmi jako ikonický z toho. Mm. A ukazuje to na to, jak je ta hra strašně promakaná. Tak je o tom, že třeba ty trpaslíci, když chodí po světě, tak normálně jako se špíní jako oblečení, že jo? Mm. Protože třeba někde upadnou, nebo prostě hlína, nebo jdou bahnem, nebo nějakým rumištěm, nebo jak se tomu říká tady těm různým věcem. A můžou mít zašpiněné ruce, nebo prostě hrudník, nebo břicho, nohy a tak. A samozřejmě se pak třeba musí umýt. Jo? Mm-hmm. A můžou si pak dát sprchu třeba doma a tak. Ale bylo tam i, že se třeba těm trpaslíkům zašpiní oči a on právě vymyslel jako tak, on myslel princip toho, že třeba mrkání ti umývá prostě oko. Jo? Mm-hmm. A samozřejmě, ale když to je třeba otrávený něco, nějaká ta špína tě otráví, jo? Ale to už je jedno. No, a do té hry se potom mi třeba přidali kočky. A ty normálně jako, on miluje kočky, a ty kočky normálně jako žijou v tom světě a tak různě se tam potulujou a třeba pro nás jsou ty trpaslíky a taky ty klasický svinský kočky, prostě co tě škrábnou do ksichtu. Jo, taky ty držky, no. No, a pak se začalo stávat, že ty kočky strašně chcípaly jako v taverně, jako v hospodě. A to byl nějaký bug nahlášený a ono prostě... Pak na to přišel, dostal nějaký savey a přišel na to, že vlastně trpaslíci vždycky, ty neovládáš jednotlivý ty trpaslíky, ale jako dáváš příkaz vlastně nějaký ty jako kolony nebo nějakým klastrům, řekněme. Což ale v jiným ještě, jsou tam ještě jako herní mody, kde ovládáš jednu postavu jenom, jo, ale v tom klasickým bych řekl, ovládáš celou kolony. A on... A vždycky, když dáš těm trpaslíkům jako nějaký příkaz, tak oni v podstatě, co mají v rukách, tak zahodí. Takže v té taverně zahodili prostě třeba že ten žejdlík s tím pivem a sebrala to obsluha, ale to pivo se vylilo. A jak tam chodili ty kočky, tak se vždycky od toho piva jako zasrali, že jo, na té svý srsti a tak, nebo si do toho lehli. No a kočky se čistí, že jo, to tam taky naprogramoval, že kočky se prostě oblizujou, aby to fungovalo. No, jenže jak se ty kočky oblizovaly, tak oni se samozřejmě ožrali. A vždycky se poblili a umřeli na otravu krve. A tam totiž byla chyba, tam byla nějaká jako numerická chyba v tom, že se jako do toho kožichu nasákl třeba pár žejdlíků piva, jo. Takže jak to vylízali, tak byli strašně ožralí a chcípli. Jo. Takže to prostě ukazuje na tu komplexitu té hry, no, že fakt tam jsou prostě úplný bizáry, jako ve smyslu, že tam fakt můžeš vymyslet cokoliv. Jako ten svět je strašně na tohle bohatý. Jediný, co tak prostě to UI je strašný peklo, ale to současný. Jo? Že hodně lidí používá různý nadstavby open sourceový, aby si to mohli lépe zobrazit v nějakých jako lepších modelech a měli třeba lepší tabulky, jak ta kolonie. To jak ve WoWku, tam se hodně taky používají. No? Jo, přesně tak, no. Takže tohleto bylo fakt super povídání. Já tady dám ještě potom odkaz na jedno YouTube video, což bylo docela... To jsem celý neviděl, ale vzniklo to asi před týdnem. Má to hodinu a půl, je to o technických detailech té hry. Takže to si myslím, že je skvělý vlastně pochopit, jak on to simuluje. I v tom blogu se trochu zabýval teda nějakou jako simulací a nějakým jako multitradingem a co vlastně s tím dělá. A myslím si, že to je docela zajímavý počtení a že vlastně díky tomu, jak je to populární, tak se dá získat spoustu řekněme, zdrojů, kde se dá zjistit jako nějaký špeky. Mm-hmm. Takže jako velký respekt a já se hrozně těším, až to vyjde na tom Steamu. A určitě bych si to chtěl koupit s tím novým UI a zkusit to. Doufám, že neskončím na ulici. Jo. Kriziko zde je to. No, je to prostě nebezpečná hra. To já možná doplním, já jsem při x měsíců zpátky si claimnul na Epic Games, jak tam je každý týden nějaká hra zadará, ne, nebo tak něco, tak jsem si tam claimnul Pillars of Eternity, což je nový RPGčko relativně, jak Baldur's Gate. Já ho tam taky, no. Jo? Jak Baldur's Gate nebo Icewind Dale. A teď jsem se právě po těch x měsících jsem si řekl, že to nainstaluju a vyzkouším. A úplně vidím, jak by jsem tam taky skončil na 100 hodin a nevylejzal jsem nikam. Ale je to fakt skvělý a vlastně mě to připomnělo, jak to je to takový oldschoolový, že tam, jak je to 2D, izometrický, hodně textů,
nejsou tam žádný animace jako moc tak, a že si vlastně je to postavený na tom, jak si věci jako dopředstavovává, že je to poloknížka, polohra v podstatě, jo. Jak je to úplně stokrát lepší atmosféra, prostě když všecko vidíš v bombastickém 3D světě a nemáš prostor na nějakou představivost a tak, tak fakt asi by mě to pohltilo jako strašně, ale teď tomu nechci tolik času věnovat. Tohle právě on tam taky hodně popisuje, že ono totiž mimo toho, co se dělá na té obrazovce, na té ASCII reprezentaci, tak je i jako nějaký jako feed události, ne? Že tam jsou prostě různý bizary, které ti jako je to jak dračák takový, když přesně, máš dobrýho vypravěče. Ano. A tam jsem chtěl jenom ještě zmínit vlastně jednu věc, co jsem zapomněl, že samozřejmě ty trpaslíci jako kutají do země, jo? Takže ten váš jako fortress může mít prostě stovky pater, řekněme, ale je tam, když to jde příliš hluboko, tak tam je drak. Ale peklíčko. A pak vaši fortress... Dungeon keeper. No, pak vaši fortressku začnou jako zaplouvat jistá stvoření. Takže taky na to vlastně, ale je to masterpiece. Opravdu to je... Asi teda tu nějakou tu uhlazenou full verzi, nebo jak to nazvám, možná asi taky teda pak koupím. No. Zní to cool. Budeme pak hrát spolu a budeme Cartman. Mami, přines dnes Lavor. Kdo nezná tento scénu ze South Parku, jak Cartman hraje Vovko, tak vygooglite, jak mu máma nese Lavor. No, možná radši ne. Good, to je vše? Dwarf Fortress? Ano, odkazy budou opět dole. Ano. Teď jedno střední téma ode mě, průběžně sledujeme Huawei, tak teďka novinka. Bezpečnostní rada státu udělila, jako zaúkolovala zdejší úřady, aby teda vyřešili případný zákazy Huawei a to, jak posuzovat takzvaný jako rizikový dodavatele do telekomunikačních sítí a do sítí státních, no, do systému státní správy. NÚKIB, kyberúřad náš, vydal tento týden takzvaný akční plán k národní kyberbezpečnostní strategii, který má přes 100 bodů a jednoznačně říká, co se musí udělat za pětiletý období a kdo to má řešit a dokdy. A mimo jiné, tam jsou právě dva body, kterým kromě NÚKIBu řeší třeba telekomunikační úřad, ministerstvo zahraničí, tuším, že tam je vnitro, jsou tam i ministerstvo průmyslu a obchodu a taky zpravodajské služby. A mají konkrétně vyřešit, jak posuzovat ty rizikový dodavatele a jak je omezit. A musí z toho udělat tak, aby to bylo dosaditelný do legislativy a tím pádem, aby z toho nehrozily řízení u soudů a u hosů a všech těchto věcí. Jeden bod má být hotový už do začátku příští roku a další až do 2024, takže tam je docela jako velký prostor. Já jsem, když se tak bavím s lidma z Huawei, ono jim se jim do jistý míry, tady jim reálně hrozí, že fakt teď bude existovat zákon nebo legislativa nebo něco, to ještě se neví přesně co, báť se to teď řeší mezi těma úřadama, že je budou moct vyloučit třeba z té sítě nebo jako zakázat nebo něco. A oni normálně v tom Huawei to zní, vypadá trošku občas, že se jim jako ulevilo v tom smyslu, že oni teď od toho varování, co vydal NÚKIB, vlastně neví, co to znamená. Jo. To je varování, který není o nic jako opřený, nebo není opřený o nic konkrétního, co by řekli, proto jste jako teď jako nebezpečný. Jo. Není přesně jasný, co to znamená, jenom vlastně NÚKIB řekl úřadům a tak, když chcete vyhraje Huawei zakázku, tak si udějte analýzu rizik, jo. Ale každý to prostě si vyká jinak a Huawei vlastně neví, jak to uchopit a jak s tím jakoby bojovat, že jo. Vydali, zaplatili si drahou právní studii, samozřejmě lobujou, jak diví a všecko možný. Dělají v tom takový různý PR aktivity, ne vždy úplně, myslím, dobře zacílený nebo šťastně pojatý. No a teď konečně jako mají něco v ruce, no. Nebo budou mít jakoby s čím jako na tom makat. Vychází to by the way tohleto, co teď stát chystá z takzvaného 5G toolboxu Evropské unie,
Tam je to slavný bod SM03, který právě říká, že jak jako omezovat tyhle ty dodavatele a jak s nima nakládat. Mm. Takže my vlastně teď repto jako replikujeme do našího nějakého jako prostředí. A co jsem se bavil s Nukibem, tak teď jako oslovuju soukromý sektor, aby od nich získali jako nějaký taky feedback a podněty. Protože samozřejmě soukromý sektor je docela jako naštvaný a nevrlej, že taky neví, co operátorům na tom stojí investice, neví, jestli to můžou nakoupit, nemůžou, co vlastně s tím bude. Ty investice jsou dost jako nákladný, že jo? Jestli to budou muset vyloučit, jestli jim to někdo jako případně jako uhradí ty škody. Jo? Takže asi se blíží něco, co by jako s tím už konečně mohlo něco udělat. A tam je ještě velmi zajímavý to, že v tom akčním plánu je normálně přímo řečený, že jako musíme prohlubovat v kyberbezpečnosti bilaterální spolupráci s partnery a prosazovat pozici v koalicích ze stejného hodnotového nastavení. Takže je jasný, ke komu se jako Česko skrze NUKIP a spol přiklání, konkrétně i jmenujou třeba státy EU, Ameriku, Izrael, Jižní Koreu nebo Austrálii, takže všechny ty jedné Čínu, že jo. No. Že je evidentní, proti komu to jako přímo míří. No. Honzo, ideové příručky, to jsou ano. Tady už je klasika na tomto ano, kontinentu ano. Nějakou dobu. Ano, ano. No, takže tohle se jako teď děje a ještě to bude asi zajímavý, no. Jinak jako Huawei samozřejmě ztratilo už docela dost zakázek. Oni dřív vyhrávali ČES, ministerstvo vnitra, státní IT podnik, ředitelství silnic a dálnic, Lesy ČR, Českou televizi. Udělali hromady dílů ve státní správě. Nejnižší cenu, soutěží se na nejnižší cenu, dodali i tu kvalitu potřebnou. Od té doby několikrát byli jako vyhozený ze zakázek nebo případně to bylo udělané tak, aby jako nevyhráli, jo. A podobně, že jako je to fakt pro ně jako citelný dopady má. Cetin a O2 si vybrali na 5Gčko, radši Ericsson. Jo. Třeba T-Mobile ještě zatím, jak teď spouští to non-standalone 5Gčko, tak to ještě valí na Huawei, ale ještě nemají rozhodnuto, co koupí na nějaké upgrady a tak. Takže jako jen můžu třeba říct, že naznačit zatím, že Cetin si vlastně v Česku se bude stavět za dotace evropský internet, rychlej internet, minimálně 100 megabit za sekundu, reálně to bude většinou víc, do takzvaných bílých míst. To jsou místa, kam ti nechtějí jít komerční hráči, protože tam je málo lidí a tak a prostě se jim to nevyplatí. Tak v celé EU běží program jako rychlý broadband do těchto oblastí a rozdělují se v Česku miliardy. Cetin, konkrétně tedy PPFK, konkrétně získali právo jako vzít si dotace na to až nějak skoro 350 milionů, 340 tak nějak. No a třeba na zakázku na 200 DS LAMů, to jsou ty body, jako odkud pak vedeš tu poslední míli toho internetu, tak za ty dotace jsem zjistil, že nakoupí Huawei DS LAMy. Takže Evropská unie, která vytvořila 5G toolbox, jak se zbaví čínského Huawei, tak dá dotace, za který se nakoupí Huawei. Vlastně boží. To je prostě ten orvolský double speak, vole. Jo, jo, tomu jo. Se neubráníš. Ano, je to boží. No. A bude to i vlastně můstek potom k tomu Pegasu, no, částečně. Je tak, to, tak, no. To... No a takže to ale sranda, já o tom Cetinu ještě něco chystám, takže bych to nechtěl teď celý vyslepičit, ale obecně ty dotace na internet budou docela vtipný, protože komerční firma, která si je zvyklá jako dělat věci po svým, když dostaneš dotace, tak se najednou musí řídit zákonem o veřejných zakázkách a podobnýma to, takže z toho docela brečí, mi přijde.
Ale nezjišťoval jsi, kolik tady těch takzvaných jako bílejch mín? Je mapa, já to nemám z hlavy, ale ČTU a Ministerstvo průmyslu normálně dáme odkaz, zveřejnili oficiální mapu černých, šedých a bílých míst. Černý jsou OK, šedý jsou tak sou-sou a bílý jsou... Počkej, to je jak otočený, vole. Je to nějaký vlastně obrácený rasismus, nebo co to je? To je nějak naopak. Ano. Že se divím, že se to tak vůbec může jmenovat, víš, že to, že se to nemenuje. To chce nějakou spektrální mapu. Spektrální, tak tak. No. No, takže ty dotace se k tomu, myslím, někdy v budoucnu vrátím, že to je taky sranda. No. Mě to zajímalo, no, kolik vlastně potom to vyjde na, v bílém místě na hlavu, ano. Aby se přivedl internet, tomu se bude brát pálka to teda. Tomu se hodlám věnovat, už se teď tomu začínám věnovat s tím setem, ale to až někdy příště, až to mít celý pokupě. Jinak no. Se těším, již brzy jedu do Ostravy za jistým, řekněme, předsedou společenství vlastníků. Je to obří nějaký asi panelák, zatím, co jsem tak pochopil, kde s tím mobilem řeší, jak přivízt do baráku optiku a vyřešit souhlas všech těch majitelů, těch bytů, vyřešit kopání do země a všecko možné, to jsou třeba akce na 3 roky. A tento pán by mi rád, údajně rád popovídá o tom, co to znamená z pozice člověka, který to celý řeší na tom celém paneláku. Jako jo. To se chce zabít, ne? No. Takže já se těším, že zase pojedu do Ostravy a se něco zajímavého dozvědět. Ty jo. No a tím se ještě dostáváme na jedno moje téma, než půjdeme na Adamovo dlouho očekávané sledování izraelským softwarem. No to už je starý, ale jak chuchu, to je jedno, jak no. My. To jo, no. To téma je to, že jsem byl právě v té Ostravě, jak jsem zmiňoval minule, a kde totiž se v těchto dnech spouští nejrychlejší superpočítač v Česku, 19. nejrychlejší v Evropě a 70. na světě, tak jako dobrý, no, jako poda. První kilečko, no. Ano, jmenuje se Karolina, tak je v Ostravě Karolina. Je to samozřejmě po jednom z ostravských dolů. Oni tak pojmenovávají všechny své superpočítače Anselm, Salomon, Barbora a tak. Pěkné. Je to tak. Celkový teoretický výkon by měl být 15,2 petaflops. Což, když si veme, že ten nejrychlejší stroj, co tam měli teď, tu generaci předtím, Salomon, tak ten měl 2 petaflops a oni kupují většinou ty stroje na tak na 5 let. Takže ještě před 5, jakože ten vývoj je extrémní, během 5 let ze 2 na 15,2. A třeba když se pořizoval Salomon 2015, tak byl 40. nejrychlejším na světě, jo, s 2 petaflops. Takže ten výkon je extrémní, dneska nejrychlejší superpočítač světa má něco přes 550 petaflops, myslím, nebo něco takového, kolem 550. No, já už jsem tady párkrát něco kolem toho zmiňoval, já bych chtěl říct jen takový zajímavý příběhy kolem toho. Jo. Ten stroj stál 400 mega a dalších zhruba 400 bude stát 5letý provoz, takže 800 mega za takovou mašinku. A já tady mám takový pichlavý dotázek. Ano. A to jsou, takže to jsou platina asi lidi, co to udržou? Elektřinu. 400 milionů je přímo ta mašina. Já, jo, to jsem myslel. A těch 400 milionů za provoz je elektřina a platy a tak. No. Jo, a není to nějak, mě by to jenom zajímalo jako rozepsaný, víš, vlastně. Přesně ti to neřeknu, protože to zjištění nemám, ale je tam nakombinovaný prostě elektřina, to něco žere, v plným výkonu přes megawatt, je dost. To by v Kalifornii neprodali. Ano, a plus, ano, Národní superpočítačový centrum IT for Innovations v Ostravě na Vysoké škole Báňský je v podstatě veřejná instituce placená ze státního rozpočtu. Konkrétně to živí ministerstvo školství, takže jako se tým normálně platí jako výplaty, tak jako lidi na univerzitě má nějaký granty a státní rozpočet a tak, takže je to takhle. Plus v Ostravě získali 35% peněz Evropské unie, takže ještě něco jde odsaď, protože ten počítač, superpočítač se stává součástí evropské sítě Euro HPC. Tam je cílem vybudovat takovou obří superpočítačovou síť a dostat se až na jeden exaflops a víc.
u těch nejvýkonnějších mašin. Takže vlastně to bude teď součástí toho a Ostrava díky tomu musí poskytovat 35% výkonu dalším zemím v Evropě a naopak Ostrava je součástí konzorcia LUMI, kde je pár evropských zemí. Zrovna se dokončuje superpočítač stejnojmenej ve Finsku, ke kterému bude mít Česko přístup. V současné době by měl mít právě zhruba těch 550 petaflops, jo, takže 552 petaflops, takže nejvýkonnější na světě by teď byl. Spustí se začátkem příštího roku a já se tam rozhodně chci pak nějak vetřít a podívat se na to. A takže bychom se pak projeli na jelene, že bychom tam... No, ano, tam budeme při polární záři. No dobrý, to už... No a ty příběhy, jo. Jeden je velmi zajímavý. Ten tu zakázku za těch 400 mega na dodání toho železa vyhrál Hewlett Packard Enterprise, což je vlastně jedna z top, možná asi nejvíc top superpočítačová firma na světě. Oni totiž koupili samozřejmě kdysi SGI a později koupili Cray, slavnou superpočítačovou legendární firmu ze Seattlu, kde jsem byl a moc se mi tam líbilo. Mají tam pěkný muzeum. HPčko mělo zpoždění s dodávkou. Jo? A ze smlouvy vyplývalo, že platili nějaký jako kvůli tomu penále za každý den a tak. Původně jsem si říkal, tak to bez tak, protože nebyly grafárny. Ale ne, tak to nebylo. Bylo to tak, že oni měli dodat, ten počítač má víc částí, jedna je akcelerovaná, druhá neakcelerovaná. Mm-hmm. Ta akcelerovaná má sobě jako grafické karty. A výkon nasmluvaný té akcelerované části měl být 6,6 petaflops, jenže když to HPčko oživilo, tak zjistili, že jsou jen na 6 petaflops. Takže oni řešili, a sakra, co s tím, protože to je fakt nasmluvaný výkon praktický, ne teoretický. No takže došli k tomu, že museli přidat dva výpočetní uzly a ve všech uzlech té akcelerované části museli zadarmo vyměnit procesory z 32 jádrových EPICů AMD EPIC na 64 jádrový. A to prostě nejsou levný jako věcičky. Bolístka. Bolístka, no. A ta část každá má akcelerovaná, má 72 uzlů a v každém jsou ty procesory, takže to asi dost bolelo, no. Jinak v každém tom uzlu je ještě 8 grafik NVIDIA A100, která má každých 40 GB paměti. Je slušný bestie a celkově je to 552 karet. A každý ten uzel má 1 TB RAM. A ještě je tam zajímavý, že pak tam je ta neakcelerovaná část, která má 720 uzlů. V tom jsou 64 jádrový EPICy, dva procesory na uzel. A tenhle ten neakcelerovaná část má výkon pouze v uvozovkách 2,8 petaflops. Je to 720 uzlů versus 72 uzlů té akcelerované části, která dává 6,6 potom upgrade petaflops. Takže tam jsem se právě bavil v Ostravě, že je jasný, že pokud budeme chtít dosáhnout exaflops a vejš, že to bez těch grafik nepůjde. Že už v tom HPC, v tom supercomputingu dřív ty grafikárny se za stolik neřešily, ale teď to nastupuje jako masivně. Dokonce i AMDčko s tím Radeon Instinct, ty budou třeba v tom finském superpočítači, začíná se mu dařit, takže to byla jedna část. Takže HPčko takhle bohužel mělo s tím problémy, ale akceptační testy proběhly, takže Supercomp může běžet. No a pak ještě je tam třeba zajímavý to, že IT for Innovation je součástí sítě CESnet, což je akademická organizace, která připojila Československo k internetu a zároveň provozuje vysokorychlostní akademickou síť mezi univerzitama a vědou. Že? A tak. CESnet teďka provádí upgrade sítě na 400 gigabit, to není pomalá síť. A za 325 milionů korun ten deal vyhrálo Cisco. A Ostrava právě bude jeden z těch jako míst, který ten 400 gigabit dostane, takže na to jsem fakt zvědavý, až se to jako to no, rozběhne. No. No a pak ještě s tím souvisí taková smutnější část, že
IT for Innovations, Hewlett Packard Enterprise, který mají továrnu na servery v Kutné Hoře, respektive Foxconn tam prvně vyrábí. A brněnská firma Codasip chtěli vyvinout na RISC-V do těch sopůr počítačů akcelerátor. To jsme tady řešili. Byli v tohleto česko-americký konzorcium, tam bylo v takový veřejný jako soutěži versus superpočítačový centrum v Barceloně. A bohužel se stalo to, že vyhrála ta Barcelona, která tam vyvíjí i jako ten, nejen akcelerátor, i ten samotný procesor. Bohužel jako to se stalo to, co se jako nějak probíhalo v rumorech, že to Barcelona má jako svou pozici. Tak bohužel český akcelerátor v evropských superpočítačích nebude, to je škoda, ale ještě Česko jakoby je v projektu na vytvoření prototypu exascale superpočítače, který by měl běžet právě čistě už na evropských technologiích. Takže ještě to jako není všechno úplně zabitý, tak doufejme, že to nějak vyjde. No. Bylo by to jako pro nás samozřejmě jako dobrý, no. Něčeho takového být součástí. Jo. A tak myslím, že když dostatečně se snažíš, tak jednou to... Jo, tak doufejme. No a já bych ještě jen chtěl zmínit a o tom víc bych promluvil, až to taky budu mít víc, všecko sehnaný, detailní informace a tak. V Ostravě na tom samým superpočítačovým centru se jim povedl první meziměstský přenos kvantových klíčů, takzvaný QKD, Quantum Key Distribution. Povedlo se to mezi IT for Innovation Ostravou a polským Těšínem. A kde mají PSNC, což je taky jejich superpočítačová organizace. Bylo to na optické trase 75 km dlouhý a byl tam sestavený kvantový kanál, konkrétně 1. července, a kvantová chybovost byla 2,19%. Což nedokážu porovnat, jak moc byla dobrá, protože ano, je to tak. Tady zabývám teda, ale... Co je ale zajímavé, je to v rámci projektu Open QKD, který teď 15 milionů eur platí Evropská unie. A je tam právě... to je součástí větších aktivit EU, kde je teď asi miliarda eur na ověřování kvantových počítačů a kvantových jako opičáren. Open QKD byl právě přenos těch kvantových klíčů. Je představa, že prostě musí být algoritmy a jako šifrování budoucnosti, kdyby se třeba spustili kvantový kompy, tak dobrý, aby to ty kvantový kompy nerozlouskly, to je jako ta podstata, že to souvisí s určitou bezpečností. No a Česku se to povedlo, ale to je jako, to je prostě jeden z projektů, jo, a určitě je zajímavý. Ale co zatím jako mám zjištěný, tak je v plánu vytvořit QCI, což má být jako kvantová síť celoevropská. Mm-hmm. Že se prostě, že to bude čistě jako kvantová síť. Česko by se toho chtělo stát jako součástí a teďka se svádí na různých politických a akademických úrovních boj o to, kdo to jakoby ovládne. Jo. Ostrava tam figure, vede to pan Bouda, profesor nebo docent z Brna, myslím, teď nevím, jestli z VUT nebo z Masarykovy univerzity, já teď nevím. A je tam jako, třeba v Ostravě by hrozně chtěli, aby to dělal právě CESnet, že jo, který jako proto má to, ale jsou tam i nějaký jiný tlaky. Teď do toho začíná promluvat, nebo angažuje se v tom hodně NUKIP, který má ve výzkumných aktivitách a tak, jakože kvantové věci řešit. Jo. Co jsem aj slyšel, takže jakoby snad Česko někde tam uvažuje o tom, že by se postavil vlastní kvantový počítač, což mi přijde teda ultra. Nevím, hele, nevím. Jo, tohle jsou zatím nějaký drby, proto to nechci příliš ještě do toho jako jít do hloubky. Už ho vidíme, jak na tom ministerstvu tam prostě, když to zvládl Google a má nějaký prototyp, tak přece jsme taky schopný národ, akorát, že ne. Akorát, že ne. No ne, jim nevidíme. Nejsme schopný, ale to je prostě o něčím jiným trochu, to je prostě... No,
Top, ale jako... zatím jako, řeší se prostě různý věci teď, no. A takže nic není jako daný. No ale jako ideálně, že by ta kvantová síť v Česku měla valit Praha, Brno, Olomouc, Ostrava a odsaď se napojovat do Polska a jakože by to bylo pak součástí celé té sítě. Hele, evropský. Můj dotaz, jo, technický. Ano. Co tím jako myslí? Jakože já v tady těch... ohledně tady těch výměny těch jako kvantových klíčů a případně čtení zpráv a jako takový ty věci, co jsou velmi dlouho známý ve smyslu, že dokážeš podchytit, že tam byla nějaká interference, že třeba někdo četl tvoji zprávu a tak, je jasná, mm-hmm. v rámci těch kvantových přístupů, ale jako to je tohle, nebo jako co se... Já ti třeba popíšu, je ta kvantová sítě v řešení, co to přesně jako by mělo dělat. Asi by... Takže o tom se přesně bavit je minimálně s tím, jaký mám o tom teď neúplný informace, je předčasný. Vím, že tam řeší, jako, že by to bylo normálně dark fiber, jo, ale já fakt nemám o tom za stolik ještě informací, všechno postupně zjišťuju. Co se týče toho QKD, těch kvantových klíčů, tam je ten... princip takovej, že se vygenerují jako náhodný klíče mezi dvěma stranama. Mm-hmm. Jo? Klíče zakódovaný do kvantových stavů fotonů, no. A ty se přenáší kvantovým kanálem. Takže není to jako na, není to na, řekněme, matematický úrovni, ale je to na základě fyziky. Jako tomu rozumím, a když říkám, že tomu rozumím, tak jasný, tomu jako rozumím na tom principu toho aspoň, jak to moderní jako fyzika chápe, jak by jo, se to mělo používat, jo. Ne, že bych to úplně jako byl schopný konstruovat, to určitě ne. A tak mě šlo spíš o tohle, no, že spíš to mám ten pocit trošku, že to je takovej vlastně trošku bazíček. Hel, a že se ještě uvidí, jak to vlastně... Takhle, celý ten evropský projekt není postavený jako pojmenovaný tak, jako to bude. Jako víme s jistotou, že bude mít kvantový počítač. Tam je, se mluví o tom, že se mají ověřovat různé teorie a projekty na základě kvantových počítání a tyhle věcí, což si myslím, že je dobře, protože to dělat musíme, protože každá velmoc to chce a bude dělat. Teďka Číňani oznámili, že možná vytvořili nejrychlejší kvantový počítač, když to tak budem říkat, rychlejší než ten Google Sycamore. Myslím, že to má něco přes 60 qubitů, 66 tuším. Sycamore má 55, myslím. Jo, a on je ještě jedna firma. On to dělá ještě... nějaký Cube. Jo. A ještě dělá to Honeywell, IBM. No, a pro firem, no. A teďka do toho tečou do různých firem, startupů kolem kvantových počítačů nějaký docela velký miliardy dolarů na investicích. Takže ano, možná se tam taky zvedá nějaká vlna, která zase jednou splaskne, těžko říct. Jo. No ale na tom evropským, tom QKD a tý přenosový QCI síti kvantový mají velký teda zájem operátoři evropští, který chtějí mít samozřejmě nějaký bezpečný přenosy dat. Všichni tam jsou, Deutsche Telekom, Orange, Telefonica, British Telekom a další. Všichni chtějí bezpečný přenos dat, povíme si v tématu Pegasus. Ano. Nebo řekněme slovíčko SS7 v rámci mobilních sítí, modří již vědí, že? No. Co to je. No ale jo, tyhle firmy se o to zajímají. Zajímají se o to energetický hráči, tajné služby, že? A tedy. To je zatím vše, co k tomu pořádně můžu říct. Budu průběžně různě briefován různými stranami a trošku mi přijde, že jsem vkročil do toho v té době, kdy tam má každý svůj nějaký zájem. A každý se trošku mi snaží podstrčit takovou jeho manipulativnější verzi. Takže tak. No. Musí dojít ke konzolidaci ideí. Názoru a tam jde často o ega, o vliv a kdo sedne na rozpočty. Prostě politický boj et tu Brutus, et tu Ostrava. Ano. Zdravíme do Ostravy, skvělé město. Už se těším do paneláku s optikou. Ano. No, já nebudu jim říkat, to bych měl dostat držky. Tak, ale do příště, jako ne, že bych měl něco proti Ostravě, ale moje vtipy, ty jsou většinou velmi jadrné
A jen... Tak, je to kasla bota. Jen takový intelektuál jako Honza dokáže pochopit. Dobře, děkuji, děkuji. Byť má IQ 100. Tak. A teď tvoje slavné téma. Ne, já jsem ještě chtěl říct jednu věc. Ano. A já jsem chtěl říct, že já si to dopříště nastuduju tohle, protože by mě to co zajímalo, co vlastně kvantovou sítí myslí, protože to není obecně známý pojem ani definován, podle mě. A přečteme si to a ještě o tom pohovoříme moudře. Můžeme to vzít víc technicky, nepochybně. Ano. No a teď povídej o tom svým izraelským zázraku. No prostě zase Izraelci, no. Prostě dělají brikule. Je to prostě, já to vezmu trošku z historického hlediska, protože takhle, Pegasus to už je známý produkt, že? NSO Group, což je teda izraelská, nebo v Izraeli založená taková, řekněme, surveillance jako software company. Jen dodám, na úvod. Děkuji, že mi podobných... do toho... Děkuji za skvělé. Vidíte to? Já tady nemám prostě trochu klidu. Je to tak. Já jsem v Izraeli byl několikrát. Jednou jsem mě tam třeba pozval Checkpoint, což je významná izraelská cybersecurity, dělá Apple appliance do data center, který ve velkým používá český stát, nebo i software k tomu a tak. Jednou mě tam třeba i pozvala izraelská ambasáda, nebo takže izraelský město zahraničí, někdy jsem tam byl jako na vlastní triko dělat nějaký čmuchárny. Jako palestinský ano. problém. Takže jsem tam měl možnost projít docela dost firem i startupů. A to kolik různých NSO, jo, firem izraelských je tam jako máků, nikdo o nich neví a prodávají všude možně všecko možný. A je to tam fakt jako brutální a všechno je to absolventi jako tý špičkový armádní služby, tam je povinná vojna. No. Mají tam naprosto špičkovou kyberjednotku, kam berou procento nejlepších matematiků a fyziků a tak. A všechno to zakládají tyhle ty lidi, kteří prošli tímhle tím jako křestem ohněm. Oni mě to tam vysvětlovali, ty absolventi a tak. Hele, my tam přijdeme prostě, já mám prostě jenom 18 nebo kolik prostě, jo. A teď tam dostaneme jako brutální drill, ale to není jako cvičení. My tam řešíme, že na nám z Hamas nebo Palestina vede kyberútok na naší elektrárnu, kam jsem se byl mimochodem podívat. Orot Rabin, myslím si to jmenuje. To jsem asi v Hamasu, ale... Ne, byl to je taková... Nebo ne v Hamasu, ale jakože se členy Hamasu. Jo, ne, byl jsem tam normálně s delegací Izraelců. To je... Tovar, elektrárna, kousek od Tel Avivu, která, myslím, dělá tak třetinu produkce elektřiny celý země a tam jako prostě reálně, oni tam přijdou do té služby a reálně vedou jako kyberválku, že to není, dají si uděláme cvičeníčko, ve kterým o nic nejde. Jo. A z tohohle se ti rekrutujou lidi s brutálníma technickýma skills, a zároveň s totálním jako manažerskýma schopnostma, protože tam musí organizovat týmy a aktivity, kde jde jakoby reálně o životy, když to jako, jo, tak řekneme. Ano. Děkujem Honzovi za vsuvku. Ano. Já samozřejmě jsem se k tomu chtěl taky dostat, že rekrutování IT specialistů v Izraeli je jako velmi specifická záležitost, ale ano. Honza jakožto starý prostě... Mazák. No, spíš, jak bych to podal? Starý... Jak jsou ty lidi, co se rádi prohlíží? Narcis? Ty jsi to říkal minule už. No ano, narcis. Tak do toho musel skročit. Tak, teďka doufejme, že bude zase mluvit inteligence. Ano. A umočí... Já si tady zatím odloupnu nálepku z webkamery, abych se mohl prohlížet. Super, tak no. Honzo, děkujem, dej si tam nějaký filtříčky, já ti pak udělám nějaký shadery, ale, aby jsi mohl to. Ano. Tak. A tato společnost, tedy NSO Group, tak jak jsem říkal, Pegasus je už teda znám nějakou dobu a už se o něm kolikrát mluvilo, kvůli jako jejich útoků, nebo řekněme tomu, jak dokážu datamajnovat telefony a specificky bych řekl hlavně iPhony, Androidy. U těch Androidů trošičku horší, protože, a k tomu se dostaneme později, co tam jako by trošku smrdí.
a k čemu to trošku vede. A z toho Apple nebude nadšenej, byť mám jejich hodinky. Zase, no, zase tady budu smažit. Jo? Tak. Tam z těch útoků, aby jsme si to trošku jako přiblížili, tak jako ten hlavní problém byl ten, že docházelo i jako k unikům nejen zpráv nebo dat z toho telefonu nebo fotek, ale bylo možné zapnout jako mikrofony a kamery a asi se prostě z toho vašeho deviceu stal jako cizí agent, muselo říci, který si dělal, co chtěl. A vtipný na tom je bylo, že v mnoha případech to ani nemuselo být nějak jako exploitovaný jako nějaký social engineer nebo cokoliv, byl to prostě zero click, třeba attack, že se poslali nějaký data a vlastně ten agent se nějak probral ten telefon. A... No, ano. Je prostě takový ten spící agent. No, no, ale to prostě, tady jde o to, že tohle jako zbuzuje spoustu otázek, jak je to kurva možný. No. A k tomu se potom dostaneme a to začne teprve ten, to začne ta konspirační šič, nebo to máte jen konspirační, to je prostě obrovský průser, který se na nás valí a který jsme řešili kolikrát, jak jsme si bavili teda o NSA a o jejich schopnosti interceptovat nebo injektovat pakety do network komunikace tím, že třeba přijedou blízko vašemu domu a tváří se jako cell tower třeba operátora a můžou dělat různé nepříjemné věci. Mají různé pineapple zařízení ty věcičky. A to jsme všechno probídali, ale ono se tady toho týká. Jo? A dostaneme se k tomu v rámci teda povídání. Jo? V minulosti se tady ty útoky týkaly, byl v tom třeba i Jeff Bezosu, který se podíval nedávno do kosmu, byť byl schopný vyletět a byl rád, že se vrátil zpátky na padáku, což mě přišel největší fail teda tohoto roku vlastně. Dobře. To nebyl zrovna výlet do vesmíru, to byl takový, to je takový to, jak Rimmer, když popisuje, že spal s ženskou, ale pak byl v kompostu nebo někde. A vyndal sadu na úpravu píchlých duší. Ano, ale konec tipu, teď to začne být opravdu vážné. Se dostáváme na ty problémy. No. A proč, ještě tam bych řekl ještě jednu spojitost, a to je vlastně, jak byl na saudské ambasádě zavražděn jeden z těch novinářů, respektive prostě byl aktivista, jako neřekl bych mu, je jenom novinář, prostě byl proti tomu režimu, a pak se našel, že ho, nebo našel. No, si byl pěkně naporcovaný. Byl naporcovaný tak a přes různý kanály prošlo, že on byl taky jako napíchnutý tady tím softwarem nebo nějakou jeho verzí. A nejenom on, ale Maďarsku jako byli nějaký Orbáni, anti-Orbáni, ne, napíchli. Jo, já se k tomu dostanu. Tady ještě se týká, že nebyl jenom on napíchli, ale jeho rodina. A jako myslím, že měl snowbanku, nebo jestli to byla manželka. Ale i další jako členové jeho rodiny. S tím Maďarskem tam je to taky možný, ale já s tím Maďarskem, cokoliv je s Maďarskem, tak já vždycky to ignoruju téměř, protože idealistický boj mezi Maďarskem a Evropskou unií je prostě tak... To nemusíme teď řešit. Ne, no. Jako mě to sere z toho, že prostě tam se nedoženeš jako pravdy nebo nějakého... prostě rozumného pohledu. Jen je fakt, že byli napíchlí i nějaký týpci v Maďarsku. Prostě. Jo, jako bylo to psáno, ale já jsem to nezměl kvůli tomu, že protože to potom prostě vypadá, kdyby... Jasný. Implikuje to, že Maďarsko je, řekněme, diktátorský režim, což ale úplně není. Prostě je to jako na dlouhou debatu, ale... Je to určitě víc jako soft režim, než být někde v Saudské Arábii asi. Jo, kde vaše vlajka duhová bude spálena plamenometem, takhle bych to asi řekl. No. A vy taky. No, to asi jo. Tak. Ani asi jo. Tak. A teďka teda... Proč se o tom zase mluví, protože už to známo, tak nedávno teda se líkl se takový seznam dlouhý čísel, kde by Pegasus měl být nejspíš živ a zdrav.
a mezi ní byli jako Macron a takovýhle, i když Macron zrovna nevadí, to je takový nový fašistický... Takový Napoleonek novej, takový, ne? Takový fašistík, no. A užívá si teďka ty možnosti vyhlašovat různý zrůdnosti, ale lidi už začali zase stavit gilotiny, že jsem koukal v Francii na ulicích, mm-hmm. takže mm-hmm. to bude zajímavý. Mm-hmm. A, no ale bylo tam prostě plno politiků, plno bych řekl i disidentů, novinářů. Skvás městka, no. No, ale hodně se to týkalo i bych řekl i policistů, nebo jako nějaký náměstků nebo inspektorů, typicky v Mexiku, tak tam je to takový, že prostě jsou různý bitky. Ale o co jde, tak jako proč tam ty lidi jsou, že? Protože začalo se hodně mluvit o tom a samozřejmě jako NSO to hodně popírá, že by cokoliv prodávali někomu jinému, než je vládám, protože vláda přece to pro nás chce to nejlepší, že? Mm. Ale v těch číslech, v těch seznamech byli i jako novináři, kteří hodně třeba proti kartelům valili. Mm. A už dříve se prokázalo, že někteří lidé, kteří jako dělali investigativ jako třeba korupce a kartelů, tak na těch seznamech, a měli to v těch telefonech. Mm. Takže jako co, tak kartel tu teda ukrát jako mexický nějaký agentuře, nebo... Kde je teda pravda, jo? Jenom pro takový lehký přehled, tak ono je to docela teda drahý, jako není to samozřejmě sranda si to kupovat, mimo těch různých povolení jako státních, protože jakýkoliv export je zakázán, ale já už cokoliv je v zákonech a na papíře, tak mi připadá, že je cár sraček, jako zvlášť v poslední době, už je to prostě... Trhací kalendář. Je to trhací kalendář, už z toho nablití. Ale abych jako řekl nějaký ceny, tak myslím, že to bylo že to bylo kolem 700 tisíc dolarů na 10 iPhoneů nebo Android userů a nebo půl milionu dolarů na 5 BlackBerry uživatelů. Podle nějaký, to byl nějaký interní cení, které jako našli prostě nějaký novináři někde ohledně NSO, jo, který to někde jako jejich sales team. Mě zajímalo, jestli ten sales call je ten samý jako jindy, když máš sales oddělení, víš, jo. Když sedí borec a ukážu vám náš produkt, tak si to proklikáme, anebo... Ale co mám zkušenosti, různě, když to v průběhu času se dostanu k někomu, kdo o tom je schopný mi něco třeba off record říct nebo tak, tak často je to prostě že jako na doporučení, no, že se jako o tom ta komunita bezpečáků a tak prostě ví. A jo. To probíhá spíš takhle. No. Ale tak tady u toho NSO to je samozřejmě jako hot zboží. Jak spíně, to je jak, byl, jak je v Itálii hacking team, ten taky byly jo. aféry, je to i česká policie. Že jo, a o tom jsme taky mluvili, o tom propojení. A ještě, takže, jo, to jsem říkal, teda půl milionu za pět BlackBerry userů a samozřejmě čím, tak taková ta klasika, že? Čím větší plán, tím větší sleva. Množstvění slevy, ano. Čím větší, tím víc Adidas proužků. A ty, ale byly tam zajímavé i právě informace o tom, jakých státy kde kolik utrácí, že jo? Takže prostě myslím, že to bylo, že Saudská Arábie tam měla jako desítky milionů dolarů, jako kolem 70 milionů dolarů jako účet, což je docela dobrý. Saudi Aramco pošle dividendu a jde se kupovat software do Izraele, což je prdel. To je prostě hodně pivíček, no. Ale vlastně boží, víš co, že si vlastně saudský Arabové jdou koupit do Izraele. Ale věc, ono je to easy, že jo, tak pro ně jako takhle. To víš, že je to easy, jako, ale za je to prvý, boží, že jo. Za prvý inkasuješ prachy a za druhý máš celý ten Intel. No. Takže vlastně na tom získá, ty nemůžeš prohrát. Ale já jsem se teď bavil s jistým českým obchodníkem se softwarem a s IT věcma, který dělá globální biznis a primárně dělá Blízký východ. A nebudu vůbec říkat, že to je ani jako náznakem. Ale on mě říkal, ale já jsem se třeba bavil s borcem, hodně dělám biznis v Iránu, no. Já jsem se tam bavil s těma borcem, jako jak to berete ty různý americký sankce, že tady nesmíte jako Cisco a doví co všecko. Hele, to je v pohodě. To je tak, že Američani to řeknou, aby si to mohli prodávat jen oni napřímo. Jako, to, máme tady Cisco. Jo, ale... Prděli, vole, to je... no. A tak. A tak tady je to ještě vtipnější v tom, že vlastně bych řekl jako takhle. Že ten Irán-Amerika konflikt je hodně
že v té americké vládě je hodně lidí, co mají izraelské občanství. A je to hodně tímhle, ale není to tak jakoby žhavý, je to spíš takový ten přenositelný jako takový ten souboj, je to nepřímý souboj, bych řekl. Když to Izrael teda s Iranem, to je o něčem jiným, tam je to víc takový to. Ale ani bych se nedivil, kdyby tady ten Pegasus tam byl, že jo, a já to láhu klidně, tak hlavně nám dej desátky ze tvý ropy a my tě potom píchnu do zatindy, no. No. Prostě občas se to musí hrát long term, no, jako všechno v životě. Takže tady ty čísla jsou taky docela zajímavý, no, a v těch zemích, kde to používají, samozřejmě vždycky, to jsou taky ty prohlášení, že dementní, a že my samozřejmě tento software neunikl z našich řád a my to nikomu nemůžeme přeprodávat, to je v našich zákonech. Jo, ale jak říkám, posledních 10 let já už tady nevím, jakou to už anarchie totální. Tady už si každý dělá, co chce prostě v těch zemích. To je úplně v prdeli. No. A teďka o co bych teda doplnil a pak tomu dám takovou tečku ještě na závěr. A ještě jsem chtěl říct, že toto téma, které probíráme, tak možná bude jako takový závdavek na příští týden. Ale možná, neslibujeme, nevíme. Možná. Něco se peče. A možná se na byty Pegasusů podíváme zblízka. Ano. A nebo skončíme ve Škarpě. Tak takový Deadman Switch bychom měli udělat nějaký. No, jestli si to dělám prdelochu, až budu sekat nohu, tak to už... no, tak. A já jsem chtěl ještě říct k tomu teda jedno téma, pak se dáme závěr. Děkujem Anitě za jednoho tvůrce na YouTube. Jo. Je to Rob Braxman. On mimo jiné prodává degooglovaný telefony custom androidový nebo prostě různý další takovýhle hardware řešení, které nejsou centralizovaný, případně nejsou jako spojený s různýma firmama. A má docela jako zajímavý, bych řekl, YouTube kanál bez nějakého extrémního biasu, jako spíš popisuje ty, asi bych to řekl možná jako jak, nebo nechci říct jak my, protože je větší mnohem, ale jako ve smyslu, že to jako nebere to ideologicky takhle. Tak. Že prostě popisuje tu realitu. Což je vždy dobré, když něco takového existuje. Popisuje tu realitu, jaká je, co znamená na hovno. A měl zrovna o tomhle, když jako jsem si tady to připravil, tak o tom vyšlo jako u něj téma. A toho video jako se jmenuje I'm Suspicious a jako jestli tady jsou nějaký backdory na telefonech, což já jsem na to trochu narážel dříve. A vlastně mi to trošku hrálo do karet nebo do mý interpretace těch jako toho, co se děje a že on o tom mluvil. On se tam zmiňuje v tom videu teda o nějakých těch zero-click etecích a proč se mu zdá vlastně divný, že by to mělo mít úspěch, tady ty útoky, já se dostanu do detailu k tomu. Popisuje v tom trošku jako teda jak funguje Android, jak funguje iOS, ve smyslu toho, že security by obscurity na iOS jako jasná, protože to není open source, ale teda jak to, že se podaří při první release nějaký verze iOSu to hacknout. A jak potom ale je zajímavý, že Android, když je open source, tak Pegasus není všude. A ono to totiž vede to na teoriku, co když je to v hardwareu. Že? A o tom jsme se taky bavili hodně. Co když je to v čipu T1 přímo? No, to právě ne, nutně. Ne, to byl jako vtip. No, ale no, vtip, no, on by to nemusel být možná vůbec v ničem, ale bavili jsme se o tom krát hodně, že vlastně nemůžeme věřit našim diskám, našim procesorům, našim backdoorům, který tam jako existují. Je to prostě celý v hajzlu a týká se to samozřejmě těch telefonů. On teda tam začínal popisovat jako Simjacker, což vlastně bylo o posílání no text message na telefon, která se vlastně ani nezobrazila, ale řekněme, vytvořila právě z toho nějakého agenta. A já bych jen tomu ještě vsuvku. Prdel je, že ten Pegasus se často tam dostal tak, že s maním phishingem a social engineeringem, že
No nemusel. Ale... Nemusel, ale do, co bylo v té zprávě, v té aktuální, takže hromada infekcí proběhla prostě tím, že někdo poslal SMSku s vadným linkem a lidi za to zasklikli. No. Že někdy je to až takhle simple, no, bohužel. No takhle, ale ono, jasně, to, co říkáš, je jako OK, ale i tak, ty vole, si představ, že klikneš na link, jsi prostě vyřízený. No. Což je prostě, to je security hole jako prase a já bych řekl, že, no k tomu se dostanem. Prostě no. Já bych to neobhajoval tím, že to je jako, nebo ne, já vím, že to neobhajuješ, ale jako, že to je social engineering, prostě je to flow toho systému. Jo? To je, není možný, aby, když vlastně prohlížím cokoliv, že mě to vysaje volevomu kreditku. Mm. Jo? Tady ta věc právě byla vtipná, ten sim, že to právě přišlo, nemělo to žádný UI, že? A oni dostali potom kontrolu nad datama na tom telefonu. Samozřejmě tam teda popisoval i SS7, ty už o nich mluvil, což je, kdybych to přeložil, je to, že ten útočník má potom v plaintextu hovory a veškerý zprávy na síti, vychází to z nějakého poměrně starého, byť aktualizovaného teda protokolu. Je to v podstatě legacy protokol, no. No, ale je tam důležité si uvědomit, že veškerý tyhle věci musí probíhat na nějakým jako state level agency, protože se musíš domluvit jako s carrierem. Zdravíme do Ruska, kde jsou na to experti. No, no ale takhle, to je prostě všude. Jasně. Jako... Já, jako Rusko vím, že to je v té knížce, jak jsem doporučoval mimochodem minulý díl. Jo. Jo, jak to SS7 tam používají, že to tam je popsané. Jo, ale že tohle jako je používaný v prostě... Tenhle ten přístup, já se k tomu potom ještě dostanu, tady ten přístup k těm carrierům, třeba v Americe to je ze zákona, no. Že oni musí tyhle backdoor jako vytvořit, a teď se nepamatuju název toho zákona, myslím, že zkrátka je Kalea, a oni musí tohleto jako potom samozřejmě agents jako tady těm jako zpřístupnit. Jo. Takže ono je to všude, ale je to prostě klasicky, vy zase mlátíte černochy, vole, nebo jako jasný, takový ten joke. Jo. Já jsem posílal teďka nějaký info, že Cetin, on vlastně ty krom Česka i ty sítě Maďarsko, Černá Hora, Bulharsko a Srbsko tuším, a tam Cetin teď rozjel velkou modernizaci cybersecurity celých těchto sítí ve těch čtyřech zemích. Mluvili tam i o, co jsem viděl, ten dokument o SS7, tak jsem samozřejmě posílal hned dotazy na tu modernizaci, co to všecko je. Jo. A čekám na co jako pošlou, no. Jaká bude odpověď ohledně SS7. Přijde. Honzo, jestli chcete vidět dítě vyrůstat. Asi ne, ale spíš jako, no jsem zdravej, třeba přijde nic neříkající no, jako odpověď. No ne, tak to je zabalení do toho, tohle samozřejmě posilujeme, ale neřeknou ti, že state level hráči tam mají samozřejmě backdoory. Že? Ne, to ne. To je prostě klasická levá na plebi. No. On tam ještě dál v tom videu popisuje, teda to pak už se dostanu k těm zajímavostem, popisuje právě takovou tu akcičku Harris Corporation, který právě, jak jsem říkal, emulovali jako cell towery. Dřív to bylo 2G, 3G, když oni dokázali právě interceptovat, v podstatě injektovat jako jakýkoliv provoz mezi lidma a mezi dalšíma cell towerama, ale umí to už teďka i na LTEčku, dáme tam ještě potom odkázek. Takže je to prostě v prdeli, jo? Tohle, a to měli policajti jako pro strašně dlouhou dobu, než se to provolilo. Jo, měli to jako v použití, jakože, ale to měli policajti, jakože Lidl policajti, jakože prostě měšťák, vole, tady jezdí fábkou a vole, bude se koukat, jestli nevidí něco podezřelého, jo. Jako samozřejmě je to nějak, jo. Teď, samozřejmě, kdyby tady seděl někdo z vlády, nějaký pičus, tak řekne, no ale to je legislativou, vole, ovlivněno, to nemůžete takhle říkat, že každý s fábkou, jo. A samozřejmě se o tom začne kecat, ale prostě každý ví, odkud vítrvané. Já to tady odmítám jako obhajovat moje na tom názory, jak je to nechutné. No, ale co bylo víc zajímavé, tak on začal mluvit právě o těch telefonech. A jelikož on prodává ty degooglované telefony a hodně se zajímá o ten trh, jako ve smyslu, jaký firmy třeba prodávají
i telefony s vlastním operačním systémem, bez vazeb na různé firmy, aby se i jako úplně ne, že by vyráběli vlastní čipy, protože to moc nejde, ale trošku se o tom rozpovídal. A mně to přišlo právě strašně zajímavý, protože on se dostal na detaily toho vlastně, jak ty telefony jsou, řekněme, postavený, že to není jako single chip, že, ale je to spíš takový bucket různých jako zařízení. A samozřejmě jako na iPhoneu jedna věc, že máš je nějaký... Tam, v každém telefonu je několik různých čipů. Ano. A od různých dodavatelů. Jen v iPhoneu je krom Applech, což je teda v TSMC dělaný, tak tam jsou nějaký další od Broadcomu atd. No, ano. A právě on, co tam popisoval, co se mu zdálo nejvíc jako zajímavý, ve smyslu takový ty no message etiku, nebo takový ty zero click etiky, protože ono to na to vede, protože veškerý tady ty útoky byly na telefony s číslem, se simkou. Což jako může být píčovina, jo? Možná se ukáže, že to je blbost, ale tak vycházíme z nějaký data pointu, který jsou prostě teďka. Jo? Tak je právě jako cell baseband modem, což je teda jako, on je to vlastně chip, který se stará o komunikaci, řekněme, s těma BTS-kama, kdybych to hodně zjednodušil, nebo o rádiovou komunikaci. Je to kontrolováno v podstatě jenom Qualcommem a Mediatekem, který nás drží patenty. Ano. Qualcomm je v podstatě US trh. US je, Qualcomm je US vyrábějící u TSMC. Teď bude vyrábět i u Intelu, jak rozjede to Intel Foundry, výrobu zakázku. A Mediatek je tajvanský, který produkuje taky TSMC a tak. Jo, ale já jsem chtěl říct, že jako by Qualcomm má na US území jako povolení to mít v těch zařízeních média, tak myslím, jako není oficiální partner, jakoby řekněme, amerických kariérů. Takhle. Samozřejmě, když tam přijdete, tak ten znamená, že to nebude fungovat, ale no to na to nemá vliv. Prostě je důležité, že to kontrolují dvě firmy, které nějakým způsobem, a to tomu se dostaneme, jsou v různém koloběhu nějakých finančních toků se státama. Tady ty čipy jsou většinou jako SoC, to jsou takový ty system on chip, o tom už jsme se kolikrát bavili. Ono to ale neznamená častokrát, že máš jako jasně danou nepřepsatelný systém, ale on může být samozřejmě updateovatelný mnohdykrát na tady těch systémech. A důležité na tom je, že tady ty SoC nejsou ovlivnitelný jakýmkoliv čipem, co má v sobě jako iPhone nebo nějakýkoliv Android telefon. Prostě tady ty čipy musí existovat bokem s čímkoliv, co postaví ten jako výrobce telefonu. Tam prostě musí být. A co na tom je ještě jakoby docela nepříjemný, tak v mnoha příkladech jako bych řekl mainstreamových telefonů, a o tom jsme se bavili ve smyslu nějakého přístupu na paměť, tak je, že tam jsou direct busy z tady těch čipů na memory busy jako v tom na paměti těch telefonů. Takže jako to je docela problém, že jo? Když máš prostě direct bus, který jako dokážeš okamžitě přes adresy kamkoliv přistupovat jako real time, tak dokážeš číst jako veškeré věci, co tam tečou. Takže to je problematický. Je i pár výrobců telefonů, který tohleto ignorujou, který tohle jakoby rozstřihli a mají tam nějaký svoje interceptory. Oni i teda iPhone tak říkají, že tam mají nějaký jako řekněme, že se o to stará pár interceptorů, který jako koukají, jak moc tam probíhá nějaký, ale to už je, vole, takový jako, už o tom musíš věřit, jo? Prostě čemukoliv musíš věřit, tak je v prdeli, vole. To už se řítíš do hajzlu. To je jak, no, to je jedno, radši nebudu tady se rozohňovat. Ale abych popsal jako tu strukturu těch firm, které spolu vlastně spolupracují, a co mě na tom přišlo i zajímavé, takže že ten, jak jsem říkal, že to vypadá, že to je útok na číslo, že tam vždycky mají ty simky a ono to odpovídá i tomu seznamu těch čísel, který líknul. Víceméně, tak
Mě ještě k tomu napadla jedna věc, tak jak jsme se kolikrát i bavili o těch prodeji těch simek, že už to nemůžeš koupit anonymně, že to musí být všechno. No a tím se dostáváme k firmě Gemalto, že? Která vyrábí plno simkaret, ale i čipů do kreditek. BTV Gemalto má i obrovskou pobočku teda v Praze. Není možná překvapením, že nedávno ji koupil Thales Group, což je obrovský jako military komplex šílený, úplně který dodává jako řešení od security po zbraně po celém světě. To takovej, bych řekl, Lockheed nebo něco takového. No, něco takového, no. No. A kdyby se v tom člověk vrtal, tak možná zjistí, že to vlastní zase jedna firma, ale jako většinu firm jako třeba potravinářských, že jo, tak. A teďka jde o to, že plno tady těch firm jsou závislí na státních zakázkách, i tady ty military komplex SRIDy, který zároveň poskytují i čipy do kreditek, který taky musí schvalovat stát. A prostě se to celý jako tak nějak nechutně provazuje a začíná to, jako pro mě to v tomhle začíná smrdět hlavně i kvůli těm SOC chipům a vlastně tomu, že to dodává víceméně potom jedna firma pro celou Ameriku. A to už prostě začíná to vést na to, a to ten autor jako neříká, že si myslí, že to je 100%, aby za svole nepřiběhlo hukumundo a žaloba na 300 triliard, jo, za pomluvu. Ale že teda proč by nebyli schopní jako dávat nějaký backdoor do toho hardwareu přímo i na ty iPhony. Protože jak je teda kurva možný, že vyjde nejnovější software a den na to někoho hacknou? Tam je ještě jedna věc, tak to, což jsem taky nějakým debatama s jistými činiteli a tak, jo, zjistil, že existuje velmi lukrativní jako neveřejný trh ze zero-day zranitelnostmi. Že když někdo objeví zero-day zranitelnost, tak ji prostě nepublikuje. On si ji schovává na nějaký super využití. Nepropálí si ji hned na nějaký blbosti. On si ji třeba schovává na něco, co fakt bude mít tu hodnotu. Jo? A otázka je, jakou roli v tom hrajou tenhle ten jako no, tohleto. Ale to já souhlasím, ale to, co říkáš, by znamenalo, že ty když obejíš zero-day zranitelnost, tak nepůjdeš dělat nějakou debilní jako šířit. TikTok videa, no, vole. Prostě jo. Půjdeš, necháš si to na nějakou fakt jako libůstku, kterou budeš chtít brutálně podojit, jo? Než se na to zero-day pak přijdeš. S tím já plně souhlasím, jenom si myslím, že pokud... Že takhle, Android by měl, bych řekl, z principu být víc zranitelný. Protože je otevřenější. Protože je otevřený. A samozřejmě ty jeho security části jsou víc jakoby dokumentovaný, takže tam by neměl být problém. Ale i přesto procento těch jako targetovaných věcí. A teď se můžeme povídat a říct si, no takhle bohatý lidi mají iPhone a tady ty vole argumenty prostě debilní. Tak dobře, tak mají iPhony. No ale tak přece není možný, když je to uzavřený systém, tak co? Tak které mají jako člověka, který jim posílá zdrojáky, vole, jako iOSu, nebo jako v čem? Jako dostáváme se prostě do bodu, kdy mě to taky začíná smrdět, hlavně ze smyslu toho hardwareu. A ještě taky víme třeba, co americká vláda nakupuje státním zaměstnancům a Pentagonu, tak to bylo asi iPhony, ne? Hele, tam... A pak tam, když ty kupuješ, prodáváš třeba telefon Pentagonu, tak taky asi Pentagon tam má jisté požadavky, ne? Oni používají určitě jako jiný telefon. Já jsem nedohledal úplně oficiální zdroj. Můžeme to najít do dalšího dílu, ale jako nemají samozřejmě na... Prostě... Jako dřív se hodně valilo BlackBerry, ale to už dneska nemá cenu. No. Jako možná pár ještě hardcoreistů to jede, ale jinak jako... Ne. No ne, ale tak ale pro tu komunikaci jako se nevyužívají tyhle telefony samozřejmě. Jasně, prostě... pak úplně ty jasně, no, jako, dobře. Ale co jsem chtěl ještě k tomu říct za poznámku, proč mi to nepřipadá zase tak divný, kdyby tam ty backdoory byly. A jakože upřímně, já jim teda jako myslím si, že tam budou. Ať už to bylo o těch přednáškách, tématech, co jsme se bavili, my a to se týkalo čipů v počítačích anebo v pamětích
a líkování různých věcí, tak třeba, že řekněme Cisco, tak ty měli Lawful Intercept Backdoor. Jo, jo, Cisco je tím známý, no. Intel měl Intel Management Engine V Pro, který vlastně dával backdoor do všech systémů, který... Jo, prostě tady ty sračky jsou všude. Nejhorší na tom je, že prostě je to v prdeli. Že jako jasně, tady ty věci se asi budou týkat jako lidí, kteří okay, jsou asi politici, nebo je chceš nějak vydírat a vyfotíš je s kurvou, nebo já nevím, jako k čemu si to... Nebo chceš nějaký Intel, o čem zrovna si řeší, vole, Dukovany, nebo kdo tady bude, jako do co bude tady dostavovat. No, a... nebo po Praze koluje jedno jisté video jistého vlasatého bývalého politika. Jandy. A to, takže jako normální člověk samozřejmě se to asi nemusí bát, no ale zase to opět ukazuje, že veškerý tady ty sračky, jako naše telefony, tady v hodinky, buch ví, co je v tady té mrdce, která nahrává. Nahrává, no. Jo, prostě Rode. Je dobré. Rode, co to je Rode, vole? Tak je dobrý prostě si uvědomit, že to jsou všechno potenciálně jako nechutný agenti, vole, který tě bodnou do srdce. A že prostě člověk by neměl sdílet svoje ohambí holkám na Tinderu, vole. No, to by asi neměl. To z toho no. Asi plyne, no. A případně si posílat, pokud chcete udělat revoluci, tak si spájejte, jak jsem říkal, prostě pár tranzistorů a udějte si. Ano, budoucnost je v do-it-yourself smartphonech. No. Je to prostě tvrdá doba. Jako končíme tady. Nějakýma revoltama. No a na této vlně končí i tento díl Pepe Logic. Ano. My děkujeme vám za pozornost, děkujeme Adamovi, děkujeme mně. Ano, děkujeme Honzovi. A příští týden budeme? Asi budem? Nebo něco se děje jinýho? Zase se podívám. Jo, já bych měl být v Praze, no. Já se podívám. Jo, asi to vypadá, že budeme. Jo. Ve čtvrtek sice jdu na 20 let společnosti ESET na večírek, takže a to jsou divoký kluci z Viruslabu a malvéroví analytici a podobní, zdravíme Roberta a tak, tak kdo ví, jak to dopadne, ale já myslím, že v pátek přijdu. Skvělé, skvělé, Honzo. A tam si s nimi taky popovídám o kauze izraelského špivacího toho. No. Když tak jedno z nich vem tohle do nějakého pytle a přivedeme ho sem. A budem dělat jako, že ho vystýcháme a přitom to bude na videu jako do podcastu, že? Jakože... Přesně tak. Jakože sranda. Takže ještě jednou moc děkujeme za pozornost a budeme se těšit příští týden. Na viděnou. Čau. Tak jo, mějte se. Čau, čau.